Vítejte, jmenuji se Daniel Bobák a zdravím vás v galerii věnované mé semestrální práci z předmětu MGA v roce 2020. Bez dalších prodlev, pojďte dál. První částí bylo dosazení dopravního prostředku, v mém případě lehkého tanku M5 Stuart z druhé světové války, do fotografie společně s mou osobou a zároveň učinit tak z dvou úhlů. Já jsem použil nástroj pro úpravu bitmapy jménem GIMP. Zde můžete vidět verzi z jednoho úhlu, konkrétně tato je stylizovaná do stylu černobílé fotografie a má navíc dodatečný dým po výstřelu vložený do fotografie. Toto je verze druhá. Tento obrázek jsem dělal ve skutečnosti jako první a můžete vidět, že jsem se po zkušenostech s tímto obrázkem zdokonalil při tvorbě obrázku druhého, který jste mohli vidět před chvílí. Následuje druhá část semestrální práce. Jejíž náplní byla vektorizace bitmapy tanku M5 Stuart. Pro tento účel jsem já použil editor jménem Inkscape. Zde je náhled výsledků. Tank jsem vektorizoval převážně použitím metody obrysem, jelikož automatická vektorizace mi příliš nevyhovovala. Tank jsem rozčlenil na pásy, trup a věž a přidal příslušné popisky. Poslední částí byla tvorba 3D modelu a dosazení jeho renderu společně s mou postavou do fotografie, podobně jako tomu bylo v první části. Zde je výsledek. A nyní si jenom zbývá prohlédnout samotný 3D model tanku. Teď jenom krátce k provedení textur na modelu. Textury jsou udělány tak, aby dodávaly tanku jakýsi opotřebený vzhled. Převážně použitím textury opotřebeného kovu a škrábanců. Samotné textury jsou třívrstvé. Základní diffuse textura materiálu, normal mapa pro iluzi členitého povrchu a specular mapa pro větší kontrolu nad odlesky. No a to je všechno. Já děkuji, že jste si našli čas prohlédnout si moji semestrální práci a přeji hezký den. Grafice zdar.